Dobré poledne, vážení hosté. Dobré poledne, dámy a pánové. Vítáme vás co nejsrdečněji na letos již 15. ročníku přehlídky křesťanských škol pod názvem Cantate Domino. 15. ročník. Tak to už určitě svědčí o tom, že o tuto akci byl a je opravdu veliký zájem. O tom, jak to vypadalo na dřívějších ročnících, jsme mohli vidět díky prezentaci. No a jak bude vypadat tento dnešní ročník? No, samozřejmě tak, abyste byli vy, milí hosté, co nejspokojenější. Ale nejdříve se sluší také poděkovat těm, díky kterým tady jsme. A tak nám dovolte, abychom poděkovali městským kinům města Uherského Hradiště, firmě Tremo El Mater SRO, firmě Impost, firmě PAP SRO, panu Vojtěchu Malinovi, cestovní kanceláři Primarou, městu Uherské Hradiště a občanskému sdružení Sarkandr. Ještě jednou moc děkujeme. A abychom ještě nezapomněli, dnešním odpolednem vás budeme provázet my dva, to znamená Ivča a Dominik. Můžete se těšit na spoustu škol, spoustu zpěvu, spoustu dobrého zpěvu. A můžete se těšit také na několik zajímavých hostů, například skupina Dor či hudební duo Hudec a Kloupar. A čeká nás tady krátké povídání se zakladatelem této akce. Tak, nyní myslím, že by to jako neoficiální začátek mohlo stačit. Proč neoficiální? Neoficiální? Proč neoficiální? No protože na oficiální zahájení si myslím, jsou tady jiní a povolanější. Původně zde měl být i pan Jiří Pavlica, aby Cantate Domino začal svým zpěvem, ale bohužel, jelikož má během asi za pár hodin nějaký koncert, tak se bohužel nemohl dostavit. Ale máme tady druhého hosta na začátek. Prosíme, přivítejme místního faráře, otce Petra Dujku, aby nás uvedl do Cantate Domino a také nám požehnal. Všechny vás tady vítám. Vždycky v pohádkách všechno začíná tím, že když někdo někam přijde, tak řekne, čím jménem tam vystupuje. Přijde třeba nějaký voják a řekne jménem krále. Nebo přijde policajt, to už v životě někdy, a řekne jménem zákona, tady slezte z toho kola a podobně. Ale já tady vystupuji jménem tady pana děkana, který tady dnes taky nemůže být, takže vás všechny pozdravuje. A když jsem se optal, co vám mám vyřídit od něj, tak říkal, no, hlavně, ať to dělají s radostí a tak, jako ve starém zákoně psané o žalmech a jak David zpíval žalmy z čistého srdce, tak ať také vy tady takhle dnes zpíváte a dělíte se o svou radost. Potom tady také jenom pár slov tady za farnost Uherské Hradiště, na jímž teritoriu se nacházíte. Velice mě těší, že tady vidím takovou spoustu, celou plejádu různých schol z celého děkanátu, dokonce i z jiných děkanátů. Je to pěkné. Je pěkné, že umíte o svou radost se dělit. Já vždycky říkám, že lidi si někdy pletou povahu a víru. Oni někdy lidi řeknou, víte, do kostela chodí takový a takový člověk a on se hádá, nebo on je takový a onaký. Ale to, jakou máš povahu, jestli třeba jsi cholerik, jestli se rozčílíš, anebo jestli je ti všechno šumafuk, tak to je něco, co je zdarma dané. Ale víra, to je schopnost, jak ty s tím nakládáš, jaký máš cíl a jak z toho místa, na kterém jsi, popojdeš dál.
A vy všichni, jak tady jste, tak si uvědomte jedno. Vy jste dostali od Pána Boha určité dary. Někdo, já třeba neumím vůbec zpívat. Vy to máte, tenhle ten dar. Ale není důležité to, že ho máte, ale to, že ho používáte. A abyste ten dar dokázali taky rozvíjet a žít ho k prospěchu vlastnímu. Víte, spousta lidí, i když to možná není známo, začínalo ve školách, stejně jako vy, taková Iveta Bartošová například, a spousta jiných. A vy taky začínáte dnes, tady teď třeba budete překvapeni tím žárem těch reflektorů a budete si říkat, jej, já mám trému, ale když to přetavíte do té radosti, tak tady spoustu lidí bude odcházet s pocitem, že se setkali s místem a s lidmi, kteří dokážou mít rádi. Chci říct ještě jednu takovou myšlenku. Víte, naše skutky nejsou moje já. Tak jako socha není sochař, tak jako písnička není ten zpěvák. Může se třeba ta socha prodat, odvést, a ten sochař zůstane na místě. Stejně tak jako ta písnička, může se zpívat v hrajišti v kině, může se zpívat tatáž písnička někde v Římě nebo v Čenstochové, na různých místech. A přece to rozdělení není jenom tak obyčejné, protože vždycky je tam nějaký vztah mezi tím dílem a mezi tím, kdo to dává. Tak jak se sochařem stane někdo právě proto, že udělá tu sochu, tak jako se někdo stane zpěvákem právě proto, že cvičí a zpívá své písničky, tak jako hudebník se stává hudebníkem tím, že cvičí třeba na housle, prací z obleky, se stává škrejčí, tak také, a to si pamatujte, skrze skutky člověk také se stává člověkem. Stává se Božím dítětem, pokud Pána Boha přechovává ve svém srdci. Právě v těch dílech, v tom, co za námi zůstává, taky překonáváme svůj věk. Jo, nám je třeba 10, 20, 30 a tak dále. Někdo už umřel dávno, takový Platon, ten už umřel velice dávno a ty jeho díla se stále čtou. A stále to lidé studují a objevují a je to dobré. O velkých umělcích se říká, že se zvětšili ve svých dílech. A ten, kdo koná vůli Boží, tak se stává vlastně Božím dítětem a zvětšuje se v té Boží lásce. A já bych vám přál, aby tato chvíle teda byla chvíli, ve které si navzájem předáváte radost a odcházíte odsud s pocitem, ano, to byla ta chvíle, kde se za rok určitě zase rád vrátím. Přeju vám, abyste tu trému překonali a byli těmi tou ozdobou tady celého kantáte. Pán s vámi. Bůh, který je dárcem pokoje, který je dárcem radosti, ať vás obdaří svými dary, aby tato chvíle, Pane, tebou začínala, tebou také končila, tvé větší ctě a slávě, abychom celým svým životem zpívali píseň o tvé radosti a kráse, jen žiješ a kraluješ na věky věků. Je, to je světla. Doufám, že tu trému překonám. Kantáte Domino je přehlídka schol. Není to žádná soutěž. Nejsou tady, nebudou tady žádní výherci. Žádní dojemní výherci, kteří budou přebírat zlaté sošky nebo něco podobného. Ale nejsou tady a nebudou tady žádní proherci. Přesto Kantáte Domino má svou porotu. Porotu, která bude sledovat scholy, která si bude dělat poznámky o scholách, ale ne proto, aby je kritizovala nebo vynášela do nebes v novinách, ale proto, aby třeba po skončení Kantáte Domino mohli vedoucí jednotlivých schol přijít za porotou, zeptat se, jestli něco slyšeli, co viděli, v čem by mohli poradit.
tak se sluší na začátek naši porotu představit. Porota je tvořena třemi lidmi, a to Petr Hudec ze skupiny Dor, Petr Hudec z hudebního dua Hudec a Kloubar. Dále David Kaláč ze skupiny Dor. A dále Marcela Hanáčková, vedoucí sboru Vox Blatnicensis. Tak, a já myslím, že už by mohla přijít řada na naše školy. Myslíte, že jo? Jo. Já si taky myslím. Tak, přivítejme na pódiu první scholu, a to z nedalekého Hluku. Ivča mě hlavně říkala, abych se neptal na vedoucí scholy. Já si to fakt neodpustím, prosím tě. Dá se to s ním vydržet? Počkej, no mě to tady napsala. Ne, to by stačilo, Je velmi milá, inteligentní, vždy hodná, usměvavá. Ano. Tak to je někdo jiný, než znám. A jakou písničku budete zpívat jako první? První zaspíváme Žalm, a to kež byste dnes poslechli jeho hlasu. Nezaprosili svá srdce. Tak, první schola z Hluku a Žalm, kež byste dnes uposlechli jeho hlasu. Thank you.
volám haleluja. Taková technická pauza, ale už to bude. Nám nehraje keyboard. Den nad obzorem nové slunce.
Tak další písnička bude Pán je má síla. Naslouchám.
učí se tam různé písničky, hlavně na mši svatou, hrají se různé hry. Jsou super kolektiv a většina písniček, které zpívají, jsou opravdu originální. No a o kom to vůbec mluvíme? No přece o Míkovské schole. Mohli vytáhnout na rozhovor. Já bych třeba řekla, že třeba tebe, no. Tak my jsme slyšeli, že jste dobrý kolektiv, že rádi zpíváte a tak. A tak bych si chtěla zeptat, jestli máte i nějaké jiné akce, kromě toho zpívu. Máme, no, hodně. A co třeba například? Tábor, byli jsme spolu na soustředění, teď jsme byli plavat. Chlapi, pomožte mě. Koncert jsme měli velikonoční. V zimě jste plavali? Ne, teď v sobotu minulou. Venku? V zamrzném bazéně? Určitě v bazéně, v Brodě. V Brodě? Dostali jsme to od Ježíška. Tak to je hezké, ten se stará. A já mám otázku trochu z jiného soudku. Když se tak na vás dívám, tak mi tady něco nehraje, nebo přesněji něco mi tady chybí. Možná spíš někdo. Vy nemáte žádné kluky, to je ani jednoho, to je mezi sebe neberete, nebo oni se nehlásí. Já bych pochyboval, že se nehlásí, když samé děvčice. Máme maskota v publiku a to nám stačí. Už ho slyšíme. Jak vidím. Já ale vidím na Dominikovi, že on by se k tomu strašně rád přidal. Jenomže on tady má dneska trošku jiný úkol. No, ale aby jsi nemyslela, že jsou tak zlá, tak jim uveďte první písničku. Já děkuju. Tak pokud se nemýlím, tak vaše první písnička je Slunce svítá. Takže Slunce svítá od Míkovské scholy. Vám přeju krásný poslech a vám přeju, ať to tady rozzáříte. Pro co
Pán. Dravec, který má silné pařáty, zobák, vidí na několik kilometrů, rozpětí křídel až 2 metry. Dominiku, a... prosím, ticho, víš,
Ano, každý z nás tady není student biologie tak jako ty. Víš, já bych se třeba zeptala třeba Zdenky. Zdení, můžeš to Dominikovi vysvětlit trošičku z nebiologického hlediska? Model to je spíše symbolika, ale je to vlastně tělovýchovná organizace, která se skupuje řadu dobrých lidí a hlavně zde cvičíme, ale také právě, že zpíváme, chodíme na mnoho akcí, z nichž jedna nejhlavnější je kantáta Luhačovice, na kterou vás srdečně zvu, která bude 4. června v Luhačovicích. Tam budeme také zpívat, jinak přes rok různě zpíváme, všude možně, cvičíme, básníme. To je organizace pro všechno, Orel, tam určitě se přihlaste. Tak to už se moc těšíme na vaši první píseň. Uveď si za ní první píseň, co bude? První píseň bychom vám zapěli Abakuk. No a vy teď můžete posoudit, jestli nám můžou konkurovat nebo ne. Come on.
vysokého, že v tichu. Na vysokého, že v tichu. Poznáš tího svého hříchu. Poznáš tího svého hříchu. Světlo naše. Z Jalubí. No a třeba taky to, že jako většina schol rádi zpívají, jenomže na něco víc už se budeme muset někoho zeptat. Tak koho třeba? Tady vidím krojovaného, můžeš jít za nama? Řekli jsme to správně, jste z Jalubí? No, jsme z Jalubí, ale myslím, že správný člověk, který by měl říci něco o zpívání v Jalubí je tady. Tak se nějak podělte, když tak výborně oba, to je výborné. Jo, to s tím nepočítali. A ještě jedna taková kontrolní otázka. My jsme jich tady přesvědčovali, že rádi zpíváte. Je to pravda? Samozřejmě. Ano, na mě je to vidět, že protože za půl hodiny se přesouvám zase na jiné zpívání, jelikož bych se nesil přeslékat, tak se omlouvám, že tady tak jako působím v roli maskota. Však jsme na Moravě, ne? To je krásné. A my jsme se taky o vás dočetli, že třeba letos o Vánocích jste zpívali v zajímavém věkovém složení. Bylo to správně od 6 do 86? Řekněte o tom něco. No tak to je takové, že o těch svátcích ta schola vlastně přerůstá ve sbor, že se k nám přidávají i starší ročníky. No tak vzniklo to věkové rozvrstvení, 6 až 86 let. Bylo to určitě obohacující? Já si myslím, že to bylo velice krásné. A tady poslední otázka. Co budete zpívat jako první písničku? Kdo odpoví?
No, já moc neodpovím, protože já ani nevím, takže já se to rozumím až tady. Tak zaspíváme část Ordinária svatý. Výborně, tak mikrofony jsou vaše. Thank you.
jako poslední píseň bude Čistá jak studánka. Přeci jenom v úvodu na něco zapomněli. My jsme zapomněli zmínit, že letošní ročník Kantáte Domino je nejen přehlídkou schol děkanátu Uherské Hradiště, ale zároveň i přehlídkou schol děkanátu Uherský Brod. A tak nyní přivítejme scholu z Uhersko-Brodského děkanátu a je to schola... Zkusím jich teď trošku vyzkoušet, jestli mám aspoň trošičku přehled. Zkusím dát nějakou indicii. Indicii? No, už řekla, že jsou z Uhersko-Brodského děkanátu. Tak jsou z Uhersko-Brodského děkanátu. Pak bych mohl říct třeba, že s tama pochází můj spolužák Marek. No, já mám pocit, že tady toto není to pravé ořechové. Víš, no, každý nechodí s tebou do třídy, tak zkus něco známějšího. Tak když nevíš, že... Tam je spolužák Marek, tak by mohli vědět, že se tam pravidelně jezdí Jízda králů. Víte? Víte? Vlčnov, jste z Vlčnova? Jo. Tak jo, tak než se schola nachystá. Tak, no teda, my jsme si pro vás tady původně připravili takovou malou kulturní vložku. Dominik se učil už jakou dobu básničku, jenomže on mě teďka řekl, že neřekne, protože se stydí. Tak mě prosím vás pomůžte, třeba dubte, tleskejte, křičte na jeho, jenom ať tu básničku řekne.
Jasný, já mě chci taky střít pořádně, já mě ještě pod nechce. Tak já nevím, já jsem tuto báseň, která je od neznámého autora, recitoval naposledy v mateřské školce. A tehdy jsem moc pochválený nebyl. Šnečku, šnečku, vystrč růžky, dokud držím v ruce nůžky. Tak děkujeme Dominikovi, já si myslím, že si potlesk zaslouží. Tak a teď už je opět čas na hudbu, a to proto je tady Vlčnovská schola, jenom mám otázku, co budete zpívat jako první. První bude Ty jsi můj pán. Takže Ty jsi můj pán a Vlčnovská schola, prosím. See you.
A dřív, než se nachystá schola Hračovická, tak tady máme pár, nebo spíš jednu takovou organizační záležitost, co bychom od vás potřebovali. Tak jako teď nastupuje schola z Hračovic, tak bychom potřebovali, aby, když tady je na place ta schola z Hračovic, aby další schola, co je po ní, byla vzadu. Chápete? Děkuju. Tak, a my se na něco zeptáme. Třeba si vytáhneme Janíčku, tak můžeme někoho oslovovat jménem. Ahoj, Janí. Ahoj. Ahoj, Dominiku. Janí, víš, my jsme si vyčetli, že už máte za sebou 3 soustředění. Je to pravda? No tak, když jste si to vyčetli, tak to asi pravda. A jak jste se, prosím tě, soustředili na tom soustředění? Co se tam třeba dělá, jako to zpíváte od rána do večera, nebo... Tak ráno se obudíme. Až se obudíme, pak posnídáme. Co? Tak co nám kdo vaří, nachystá, co mají zrovna v obchodě, pokud tam něco mají. A co když nebojou? No, oni tam vždycky něco mají. Pak se něco zaspívá, a, nebo zahraje, pak se obědvá. Což je taky velmi důležité. Tam víc jíte, ne? No. No trochu. To je důležité strava. Tak mi to příště tady jdeme zkontrolovat. Tak v tuto chvíli už přejeme vám, ať se krásně zpíváš, vám, ať se krásně poslouchá a... Předávám mikrofon vedoucí Martině Orlovské, ať si uvede písničky. No, já bych předala zase mikrofon Váře, která je tady dneska na uvádění písniček. Tak jo, první písnička bude Pouštky suchopád. Rozjázal se pustí.
z Blatnicensis. No něco mě to říká, ale já se to teď nemůžu spojit. Počkej, můj z Blatnicensis, to bude latinský. A neučí se ty náhodou 4 roky latinu, co? Ještě tě z ní nematuruješ. Latinský to možná bude, víš, ale ano, už si vzpomínám. To je, víš, Jivčo, to je takový stejně překladatelský oříšek, víš? Víš co, já vím, že to z tebe asi dneska stejně nedostanu, no, co? Já to sice fakt nevím, jo? Ale vím o někom, kdo to určitě bude vědět. Prosím, přivítejme scholu z Blatnice pod svatým Antonínkem, Vox Blatnicensis. Tak teď bych někoho poprosila, aby vyšel sem za náma, kdo se nás nebojí, na takový malý rozhovor. Tak vás bych se zeptala, jako já jsem tady z Dominika vůbec nedostala překlad vašeho názvu. Můžete mi říct, co to znamená? 4 roky latiny, slyším správně? Jo. Je hlas Blatnice, nebo blatnický hlas. Děkuju teda taky. Ale to není všechno. To nevadí, zeptáme se někoho dál. Hned když se na vás tak podíváme, tak nevypadáte jako obyčejná schola, ale skoro přímo jako sbor. Tak bych se chtěl zeptat na hudbu, jakou zpíváte. No, tak my většinou zpíváme, máme v repertoáru duchovní hudbu. Specializujeme se tak trochu na baroko, ale také zpíváme nějaké spirituály a gospely. Tak děkuju. Já si myslím, že už jste připravení. Tak teď už opravdu můžeme přenechat podium jenom vám a přejeme, ať se vám pěkně podaří. Kantáte, tam je pod českým textem Buď tobě sláva.
Vás, odkud jste, jak dlouho spolu hrajete a tak? Já jsem ze Zlechova, Karel je z Uherského Hradiště, hrajeme spolu asi 4 roky. Jsme asi jediné hudební uskupení, které na tady tuto akci neskoušelo, protože jsme to nějak nestihli. A ještě co bych tak o nás řekl, no jsme taky asi jediné homogenní mužské uskupení, které na této akci vystoupí. Vypadalo, jak jsem se tak díval, že to je přesně naopak. Nevím teda, proč ti kluci v těch scholách neexistují. No. Tak já bych se třeba zeptala, už spolu hrajete 4 roky, a co třeba nějaké CDčko, už něco máte, nebo pomýšlíte? No, vydali jsme, už teď nevím, kdy to přesně bylo, si loni, CDčko, které se jmenuje Puzzle, nebo správně, by se asi mělo říct Puzzle, ale to by nikdo nevěděl, co to je, takže Puzzle je Puzzle, no, takže to je takové, sami zda to vydají něco takové jako CDčko. A já jsem se díval na vaše názvy, které dneska budete hrát písničky, Plakát, Špár a Nanuk. Tyto písničky nebudeme hrát, ale my jsme nechali opravit tam v výpočetním středisku v tomto sále, takže se posluchačům zobrazí tady na panelu. No, ale stejně, ty názvy jsou takové zajímavé, to si skládáte sami, nebo to s někama berete? Tak já jsem povoláním keramik, točím za kruhem, točí se přede mnou kruh, to začne se mě točit hlava a vždycky mi napadne nějaká písnička. Tak uvidíme, co dokáže točící se kruh. Tak už tak. Jste připraveni? Už vám tady můžeme přenechat pódium? Ještě se rozlučíme, ale to je v pohodě. Tak na to už tak. Nás nepotřebujete. Vám přejeme krásný poslech. Doufám, že se vám nezatočí hlava. Vám taky ne. Duo Hudec Kloupár. Jsem čerstvě nachlazený, Karel je teda nachlazený trvalé, co se týká hlasové dispozice, uvidíme, jak nám to bude. Ale já naštěstí teda nespívám, takže... Symbol, to je touha obětí.
Vzdušné proudy je hned popadly, jedna za druhou vzlétá. Zásadní píseň našeho repertoáru pojímá o novodobém kostele, kde se každý modlí, aby mu vyšly u pokladny peníze. A přátelé, je to supermarket. Ke špáru, přistavil jsem svou káru, hodím pětku do košíku, valím ke vchodu. Dávají tam zdarma vodu s obsahem jodu. Levněji, levněji, ve špáru se levněji. Sleva, sleva, zprava, bonus, levnou akce. Snad to bude pro peněženku satisfakce. Nákupy, nákupy, veším zboží nakupy. Výklad masa je má spása plný salámků. Spěchá k němu jako farář ke svatostánku. Potkávám manžele, že mi kráčí vesele. Muži vzlekli mladší košík, z tváří jsou maří. Už jsme tu přes 2 hodiny, pohni si maři. Když slyším, jak ty kasy pípaj, pípa, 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 u kasy, zařízení pípá si. Když to pípá, valím oči, jen je konejší. Sloga Interšpár je levnější. Tak jsem stáhl na kompu, že prý je teďko in. Nosím
vlasy, pankáče a bombry jako ský. A taky psaní šeplící se vždycky řekne ňuk. Pako, pojď si, pro na ňuk. Já nemám rád lidi, kteří zaujímají pózy. Pane, ne, nejsem filozof, co píše nějaký prózy. Řeknu vám to